Tohle je úplná novinka od firmy Rough Rider, ke který já ještě nemám dostatek informací. Zajímavý je to ten nápis APTA, to je i v názvu. To se mi zatím nepodařilo zjistit, co to znamená. Nicméně, no už to je krásný. Snad poprvé je v tomhletom pouzdříčku. A je to titaniový slip joint. Se zvláštně tvarovanou čepelí. Reverzní tamto, dá se říct. Čepelí VG10. No to pěkný slip joint. Docela hezky stuha jdoucí. Kompaktní. Celkem robustní na tu kompaktnost. Takže od Rough Rideru se dočkáváme zajímavých obratů. Odklonění od klasiky trošku, i když tady třeba ten slip joint i ten náznak to na tom titániu je trošku jakoby silueta klasického nože. Nicméně se dá zároveň považovat za moderní, vzhledem k použitým materiálům. A slip joint přišel znova do módy kvůli různým restrikcím. Takže zatím takhle, třeba si to později doplníme a zjistíme, co znamená to APTA. Já jsem to hledal jenom tak zběžně a vylezlo mě k tomu několik nožů Microtech. Takže vůbec nevím, apokalyptik, no, možná něco v tom smyslu. Necháme se překvapit. To vysvětlení se určitě někde objeví.